Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Opět se díváme na zajímavý telefon od konkurence, tentokrát zde ale mám výrobce, který, alespoň pokud si dobře pamatují, ještě naši redakci nenavštívil. Jak vidíte z toho nápisu nad displejem, díváte se na telefon od společnosti ZTE, a to konkrétně na model Grand S Flex. Tento telefon, dá se říci, že je v portfoliu společnosti ZTE jedním z nejvybavenějších a nejlepších, a já jsem na něj byl docela dost zvědavý, protože ta jeho cena není tak úplně lidová, jak jsme zvyklí u telefonu této, nebojím se říci, čínské značky. Z toho titulu jsem byl hodně zvědav, co ten telefon za tu cenu kolem 7000 Kč nabízí a jaký ve skutečnosti je. Přiznávám si, že ten můj první dojem, který jsem z něj měl, se nakonec neukázal jako moc správný, protože ta hlavní síla toho telefonu nakonec alespoň u mě tkví úplně někde jinde, než jsem ji původně očekával. První věc, takhle možná té kameře to není vidět, a pokud ten telefon vezmu do ruky, tak je to možná zřetelnější. Ten telefon je skutečně velmi veliký, na výšku má celých 143 mm, šířka 7 cm, tloušťka 9 mm, hmotnost je ale rozumných 130 gramů, takže chválím. Co ale musím pochválit úplně nejvíce, ta konstrukce a ten design. Já se přiznám, že jsem od toho telefonu rozhodně neočekával zázraky, ale kombinace toho bílého spodku s tou černou čelní stranou, to je skutečně paráda. Ta konstrukce je velmi kvalitní, velmi dobře udělaná, nikde nic nevrže, ten telefon je velmi pevný a právě ten design, právě to provedení jsou z mého pohledu hlavní výhody modelu ZTE Grand S Flex. Nebojím se prozradit to hned na začátek, protože tohle mě skutečně hrozně překvapilo. Já jsem původně spíše koukal na ty papírové parametry a z těch jsem nabyl dojmu, že zase takový zázrak to není, ale ty reálné dojmy, ten reálný pohled na tu kvalitu té konstrukce, to je prostě paráda. Ten design, pokud se podíváme takhle, že vlastně jsou mírně ořezané ty hrany, je tam takový schodek, tak mi připomíná na model Sony Xperia V, a daný telefon se mi designově taky strašně moc líbil. Asi nikoho tady nepřekvapí, že se mi líbí i provedení modelu ZTE Grand S Flex. Ty velké rozměry samozřejmě nejsou jen tak pro nic za nic. Jsou zde proto, protože ten telefon nabízí skutečně velmi rozměrný 5palcový IPS displej, rozlišení 1280x720 pixelů. Je to tedy HD displej. Přiznávám se, že na to, že je to IPS panel, tak jsem očekával trošku lepší pozorovací úhly a trošku lepší podání barev. Vidíte, že když ten telefon jenom trošku nakloním, tak ty pozorovací úhly nejsou zase tak moc slavné. Nicméně, tak jako mi to moc nevadí u telefonu Sony, tak mi to nevadí ani zde. Drtivou většinu času se na ten telefon dívám právě z tohoto pohledu, který právě teď vidíte, a v tomto směru nemám tomu telefonu co vytknout. Ty barvy takhle napřímo jsou příjemné a ty zobrazovací schopnosti mi vyhovují. Ani to HD rozlišení mi tak nevadí, sice to není Full HD, ale alespoň moje lidské oko nepostřehne rozdíl, takže z mého pohledu skutečně spokojenost. Když už jsme jednou načali tu konstrukci, na levém boku velmi výrazné ovládání hlasitosti, to tlačítko, na tom videu to možná tak nevypadá, ale to tlačítko je skutečně masivní, velmi výrazně vystupuje z těla toho telefonu a ovládá se skutečně skvěle. 3,5 mm audio konektor jack, zapínací tlačítko a slot na SIM kartu, jiné ovladače zde nečekejte, takže třeba samostatná spoušť fotoaparátu zde bohužel chybí, ale jsem ochotný to tomu telefonu odpustit tím, že skutečně ta konstrukce je velmi precizní, velmi kvalitní. Co se týká funkcí toho telefonu, samozřejmostí je operační systém Android, ale pokud se zaměříme na věci, které třeba nejsou tak jasné v té výbavě, tak potěší podpora sítí 4. generace LTE. Co mě trošku naopak zamrzí je, že v tom telefonu je hodně čistá verze operačního systému Android, což na jednu stranu pro někoho může být výhoda, a já se přiznám, že zase tak moc se mi to v podání ZTE nelíbí a určitě bych uvítal, kdyby to uživatelské rozhraní vypadalo trošičku jinak.
Chválím samozřejmě, že je zde spousta aplikací v základu, není potřeba hned v první chvíli nic doinstalovávat, ale stejně mám pocit, že ten operační systém jako takový určitě se dal dotáhnout o něco dále. Co mě třeba vyloženě mrzí, Android 4.1.2 Jelly Bean, to není ta věc, co mě mrzí, tu chválím. Sám už dlouho říkám, že cokoliv, co je Android 4.1.2 a vyšší, tak mi přijde dostatečné a chválím. Nicméně skutečně mám pocit, že výrobce ten systém nedotáhl zase tak daleko, jak mohl. Co se mi třeba vyloženě nepřijde divné, že nepodporuje aktualizaci vzduchem, takže se musí aktualizovat skrze paměťovou kartu. To mi na konci roku 2013 u takto vybaveného telefonu skutečně nepřijde jako úplně optimální řešení. Vnitřní paměť 16 GB, to je samozřejmě dostatečná hodnota, ale musíte uvážit skutečnost, že v tom telefonu se nenachází slot na paměťové karty microSD, takže vám ta paměť bude muset stačit a pokud se podíváme takhle do informací o systému, zjistíme, že běžně máte k dispozici nějakých 12-13 GB, což už zase tak moc pro každého býti nemusí a nemusí to nutně stačit každému. Gigabyte operační paměti RAM, ten chválím, při rozlišení displeje je to dostatečná hodnota, to samé platí pro dvoujádrový procesor Qualcomm. Každé jádro má tak 1,2 GHz, je to moderní, dostatečně výkonný a přitom úsporný procesor, ale na druhou stranu mám trošku pocit, že ZTE až moc vsadilo na ten rozměrný displej, protože pokud se podívám pořádně na ty parametry toho telefonu jako takového, tak třeba Rockstar Xperia T ve většině směrů je v podstatě, nebojím se říci, není možná stejně dobrým telefonem, ale až na ten displej se parametrově vyrovná modul ZTE Grand S Flex a i ta cenovka jí po tom roce už je samozřejmě někde jinde, než byla před rokem, takže si myslím, že tohle se dalo určitě posunout kupředu o něco více. Baterie má kapacitu 2300 mAh, přitom při té velikosti displeje je to samozřejmě dostatečná hodnota, pokud uvážíme jeho rozlišení a ten moderní dvoujádrový procesor, ale i tady si myslím, že ta baterie i při fyzických rozměrech toho telefonu mohla být o něco větší. Na druhou stranu 130 gramů, ta hmotnost se výrobci podařila udržet velmi nízko, velmi příjemná a pokud bychom zde chtěli větší baterii, tak by to samozřejmě bylo na úkor hmotnosti a dost možná také stylovosti toho přístroje jako takového. Takže nakonec to řešení asi spíše schvaluji. Fotoaparát rozlišení 8 megapixelů je schopen nahrávat Full HD video ještě více než ten fotoaparát jako takový, respektive než kvalita snímku se mi líbí jeho provedení. On vystupuje mírně z těla telefonu a ten černý pruh, ten vypadá skutečně fantasticky. To též platí pro přisvětlovací diodu. Ten dojem toho stylu toho telefonu je skutečně naprosto bezchybný. Jaký je verdikt z mého pohledu? ZTE určitě se vydalo správným směrem, protože ten telefon na to jde úplně jinak než většina telefonů v rámci portfolia současných výrobců. Na druhou stranu se trošku bojím, že ta cenovka kolem 7000 korun, ono to není moc. Při těch funkcích, co ten telefon má, prostě ten telefon méně stát nemůže, ale stejně si myslím, že ne každý ocení takto velký displej a pokud už někdo bude chtít takto velký displej, tak spíše sáhne po vyloženě čínských telefonech, které nabídnou stejnou uhlopříčku ještě za výhodnější cenu. Pokud naopak už někdo chce investovat, tak spíše sáhne po prověřenějších značkách. Takže ta budoucnost na našem trhu si myslím, že pro ten model docela nejistá. A je to škoda, protože ten telefon je udělaný velmi dobře. Chválím skutečně spoustu věcí a myslím si, že ZTE se posunulo někam dál, někam výrazně kupředu. Ty prodeje tohoto výrobce také odpovídají tomu, že ta jeho oblíbenost jde nahoru, ale chce to dotáhnout ještě kousek dál a doladit některé věci, které ať už Sony nebo HTC nebo třeba Samsung mají prostě a jednoduše zpracované lépe. Za mě pro tuto chvíli vše, já vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště opět na našem webu. Na viděnou.